Vítejte v krátkém průvodci, kde si ukážeme, jak efektivně používat ChatGPT, konverzační nástroj od OpenAI. Tento nástroj vám může pomoci s psaním textů, hledáním informací nebo jen s inspirací. Začněte tím, že navštívíte webovou stránku OpenAI na adrese openai.com. Klikněte na tlačítko Login nebo Sign up, pokud ještě nemáte účet. Po přihlášení si vyberte ChatGPT v uživatelském rozhraní. Do textového pole napište svůj dotaz nebo úkol. Například napiš mi plán na výlet do hor. Poté klikněte na tlačítko Enter. ChatGPT okamžitě začne generovat odpověď. ChatGPT je také skvělý pro složitější úkoly. Například vysvětli kvantovou fyziku jednoduchými slovy. Děkujeme za pozornost.